Takže zdar lidi, já vás zdravím u takového speciálnějšího videa. Je to spíše pro pobavení a nebo takové obecné otázky, kterou si pokládá pár lidí ohledně české YouTube scény a ve spojení se hrou Minecraft, neboli Minecraft na české YouTube scéně. Já vám teďka určitě všichni znáte třeba Minecraftáka nebo GoGoMana nebo tady Minecraft Box. S těma nemám problém, to jsou prostě lidi, kteří s Minecraftem dělají třeba srandu, nebo Minecraft umí pobavit ty lidi, ale já vám také ukážu tu druhou stinnou stránku Minecraftu na českém YouTube. Doufám, že se vám tato ukázka bude líbit a potom si povíme něco dále po této ukázce. Takže jdeme na to. Takže dobrý den lidi, já vás zdravím u Minecraftu a chtěl bych vám ukázat můj stromeček a tady domeček, ale ještě není hotový. Tady mám věcí pár, ale ještě se omlouvám, mám zlého psa a on tu štěká. Ale myslím, že ještě stihnu něco natočit, než budeme mít večeři, protože mamka teď dělá večeři, ale chtěl jsem říct, že tady ještě budu chtít to pole, ale chtěl jsem také říct ještě, že tam je další strom hezký. Ale já jsem zapomněl, jak si dám takový ten pohled, kde uvidím zada mojí postavičky. Ty pěkné červené postavičky, co mám. Tak já nevím, jak uvidím zada mojí červené postavičky. Tak bych moc rád chtěl vědět, jak se to dělá. Takže díky a moc, že jste díky, já bych se chtěl poděkovat, že jste se koukli na mé video a nashledanou pěkně. Já osobně tedy proti lidem, kteří natáčí Minecraft, vůbec nic nemám. Ovšem pokud je video 4:3, borcovi se hra nehorázně laguje. Šumí mu mikrofon, štěká mu do toho pes. Lozí mu tam neustále mamka, že už má oběd a se jde vysmrkat. Prosím vás lidi, je moc hezké, že chcete obohatit český YouTube nebo bůh ví co ještě, ale tohle se nesmí objevit na internetu. Nejenže strapňujete sami sebe, ale máte tam 10 zhlédnutí a 0 lajků a dislajků. Při nejlepším vám tam lajkne váš spolužák video. Prosím vás, zamyslete se a zapřemýšlejte se nad tím, jestli opravdu stojí za to natáčet takto Minecraft. Já neříkám úplně, že kostičky jsou prostě to nejhorší, ale já jsem úplně strašně moc nerad, když vidím další channel, který se rozhodne natáčet kostičky. Je to hra, kterou natáčí většina lidí, je to letošní a předletošní a předpředletošní, ne letošní. Prostě minulý rok, předminulý rok a tento rok je to veliký hit. Ovšem, lidi, vy to natáčíte úplně všichni. Jako toto je žezlo pro třeba Minecraftáka nebo Minecraft Box, či zmiňovaný, co jsem to ještě říkal, Gogo nebo Vedry. Toto jsou lidi, kteří si mohou dovolit natáčet Minecraft, protože jej za prvé umí pobavit, mají zkušenosti, začali natáčet od začátku a za druhé, nebo za třetí, za čtvrté, za páté mají ten Minecraft koupený. Nejenom, že máte video 4:3, šumí vám mikrofon, štěká vám do toho pes, ale vy ten Minecraft natáčíte také VRS. Neříkám, že to je fail, jako hry jsou dneska drahé, ale toto je, nevidím žádný klad na tom, abyste toto video natočili neboli obohatili tímto YouTube. To je podle mě zbytečné zamrhání místem pro Google, i když ho má poměrně dostatek.
Takže můj názor je na to ten, že pokud budete natáčet nebo zakládat si nový channel, tak se zamyslete nad tím, jestli je dobrá volba se vrhnout na ten klasický Minecraft. Máme zde triliardy modů pro Minecraft. Techit, Technic Pack, Yogbox, i když už to je i takový ten klasik, který natáčí dost lidí, ale aspoň takhle prosím vás obohaťte ten váš Minecraft. A pokud se vám laguje při natáčení i Minecraft, tak proč natáčíte? Pokud nemáte na to být let's playery, neříkám, že já jsem bůh ví jak dobrý, ale aspoň mám na to ten počítač. Aspoň se mi to neseká. Nebudu vám tady promlouvat do duše, je to vaše věc, ovšem podle mě je toto je můj názor na českou YouTube scénu a Minecraft. A podívejte se do top videí českých ohledně hraní her. Minecraft. To je OK. Ale lidem, kteří se chcou nějak proslavit, si řeknou, heleme se, Minecraft letí, budu natáčet taky Minecraft. A dalších 5 lidí se na něj navážou. To je, ach jo. Nebudu to nějak řešit, prostě toto je můj názor a já doufám, že se vrhnete také na nějaké ty další hry. Je opravdu neskutečně velké počty her, další indie hry, které jsou i lepší než Minecraft. Tedy ještě jednou neříkám, že Minecraft je nějak špatný nebo tak něco. Nechci nikoho ponižovat, ale toto je... Ještě vám pustím jednu ukázku, aby jsme si to urovnali na pravou míru a nebrali to jenom jako můj trolling z mé strany. Takže poslední ukázka a já se s vámi loučím. Toto je prostě velmi zajímavé téma na nekonečnou dobu. Takže to by byl můj názor a já doufám, že mě za to nebudete hejtovat, protože máme snad právo vyslovit svůj názor, říct jej veřejnosti. Takže toto byl můj názor a já děkuji, že jste se na toto video podívali. Loučím se s vámi a naschle. Je to od uživatele jménem už nevím jak, ale zakázal jsem tady reklamu. Prý mapa není moc dlouhá, což je pro nás hrozný, ale jsou Vánoce. Ahoj, vítejte na mojí vánoční mapě. Pravidla této mapy: neničit bloky, jenom klej, nepoužívat cheaty a tak dál. Sbírat glowstone i 100 kusů. Jo tak, nechápu. Hraje se na peaceful, což máme. OK. O parkour, což je hrozné. Jo. To bychom měli.